Tady mám jiný materiál, když se rovnou zapal. Jdeš, Vavku? Jdeš? Jdeš, jo? Jdeš? Sádáš? Vítáš? Tak jo. Ne, ne, jakože že jako ukazuje jako podivu. Jako chápe. Jo, okej. Je taková opa, okej. No tak ti si já přidám. A jo, jak se tam jde? Tam bylo. Jo, tak jo.
Tamhle někde se přemítá ven a ten druhý čerpí.